Ahoj přátelé, já se jmenuji Jirka Nečas, jsem blázen do aut a v tomhle videu vám chci představit produkt Giontar. Produkt Giontar je produkt, který se používá na odstranění asfaltových stop. Ale nejenom asfaltový stop. Výborně odmašťuje lepidlo, výborně odmašťuje mastnotu a současně je produkt, který se používá třeba na nějaký organické nečistoty, jako je pryskyřice, výborně odstraní třeba zalepenou žvíkačku a ten produkt je nepostradatelný pomocník. A za mě se jedná o jeden z nejkrásnějších produktů od Gion vůbec. Dostanete ho s rozprašovačem, takže dá se krásně rozprašovat. Já při dekontaminaci na tom laku ho zejména používám v těch spodních částech, kde toho asfaltu je nejvíc, to znamená za koli, případně celá zadní část. Je dobrý se vyhnout u starších vozů surovým plastům, anebo třeba pod SPZ-ku, protože tu pod SPZ-ku to dokáže naleptat takovým způsobem, že nápis vám to sundá dolů a to je potom škoda. A nebo si tam potom dáte dual lock a nalepíte SPZ-ku bez rámečku a vypadá to ještě o chlup lépe. Každopádně Giontar je jeden z nejvíce efektivních odstraňovačů asfaltu, který máme v nabídce. Pokud tě napadá nějaký dotaz, klidně se ptej, rád ti odpovím. Měj se parádně.